Ahoj lidi a malí lidi, takže Extinct Event končí a nejspíš, nebo tenhle Galaxy asi už ne. A bude tu nový mexický event. A pokusím se získat nějaký lepší brainoty, než mám, i za víc jak 125 milionů. A zkusím ulovit i nějaký ty nový brainoty, takže tady ty jsou moje brainoty, tady ten je můj nejlepší, 3,1 milionů za sekundu. To se tady vyzvednu. Jo, a mám jich mnohem víc, ale mám to schovaný na ostatních účtů. A tady už jsem nějaký Lucky Block otevřel, takže ten si otevřeme třeba někdy, jak bude ten event. Aby to bylo zajímavější, takže tady už nic nemám, jenom nahoře tady mám nějaký hatchling, nevím. Tohle jsem nikdy neviděl, nebo možná viděl, ale nevím to pojmenovat, kolik to vydělává za sekundu. A jenom celá 3 milionů, to není moc silný. A budu to společně s Gramzem. Tady se naklonu. Gramzy mi bude pomáhat. Tak. Wow. Takže tady mám ten Lucky Block, tako. A už tady vidíte, že má tady tu mexickou mutaci. Takže mě zajímá, jestli z toho padne nějaký dobrý brainrot. A tady mě Gramzy už prankuje, takže já ho jdu zmrazit. Hej, kamo! Počkejte. Ha! Tady si sedneš, panáčku. Jsi neviditelně. Počkej. A tady půjdu do tohohle, tady to je takový tajný hack. Tak. A teď jsem vevnitř. Super. Tam se potřebuji trošku. Já dobrý, jsem tu. Takže teď, když půjde okolo, tak já můžu zmrazit, kámo. A doufám, že teď nebude nějaký ten Lucky Block. Los Taquinos, nebo jak se to jmenuje. Já se tady kouknu. Jak to mám udělat, kámo? Však to je mega silný to. Já jsem tady sekl, jo, dobrý. Kde seš? Čau. Pojď. Počkej. Co to bych nebyl? Ha. Počkejte. Auajs! Kde seš? Kde seš? Je tam, kámo! Je tam! Je právě tak v týdle, takže já ho tady zmrazím. Každopádně by tam měl být. Jo, tady to bude jeho klona. Počkej, tak. Nebo mě střílil. Jasně. Takže za nějaký ty minuty by měl být, asi za 5 minut. A on se tady po mně snaží vystřelit, to je ubohý. On umřel. A tak to je Elko. Ty odletíš, panáčku. Chápeš, že ty máš tu bublinu, takže jdeš vidět. Aha. Uj. On tu není. Tohle je on, nebo ne? Počkej, on se naklonoval, takže už navždy budu mít ten jeho klon, tu bublinu, dokud nepraskne. To je jako teď poznám jeho klona. No. Tak já se vám... No, kdyby umřel se nebo někam odletěl. Tak já se vám ozvu, až bude zbývat třeba 1 minuta do toho eventu, tak... OK! Takže to právě začal, kam možná už tady jsou nějaký ty takové mutace, takže já to tady zbývám. Hej, ale nikdo mi to bere prostě. Počkej, Gramzy, ty mě se neslyšíš, co? Ale je to moje prostě. Ne! Ne, kámo! Je to jeho. Ne! To je problém docela. A on se mi tady snažil ukrást a já jsem mu tady takhle... On se tady koupil bombardina, ale já jsem mu ho vzal. Takže si jdem otevřít Lucky Block. On má i tu mutaci. Tak to je...
To je uzel. Tady to. Hele, má tu další mutaci. Tady je další mutace. On ještě dostal to mutace a ještě je Diamond a ještě má Bubblegum. OK. Nubíny pizzanini. Ty tady nemáš být, co? He, ale tady ten týpeček tady nemá být, jo? To si nevšimejte. A tady co se kupu? Ne, je to moje. Ach jo, kámo, free spare. Nice. I když už to není. No to je jedno. Já potřebuji ty tako. Lila. Já nevím, jestli na to budu mít místo. Já nevím, fakt. Já to asi prodám, já už nevím. Se z toho zblázním. 1, 2, 3, 4. To je 3. Nemůžu počítat. Nevím, tady ještě nějakou. Jo, tady je 4. Takže umím počítat. Nice. OK, yes! Nice! Máme ten event! Jestli placu? Plac? Já se jdu zamknout bejsku, protože za chvíli se mi nejspíš bude odemykat. Co to je? Tak tohle je hrozný event. Hej, ale můžeš? Ne, já se to chytím. Proč vůbec nechodíš? Ty máš nějaký paličky v ruce. Nice. Tak, tady to odtáhnu. On má čepičku. Ten je můj. La cucaracha. Je můj. La cuca... Ne, já jsem zmražen. Já ho chci. Já si La cucaracha. Uhni, je můj. Jsi tady ani neměl být, ale jako... Já jsem ti tady povolil vlastně friendy. To je jedno, je můj. Kdo mě ho sebere, tak je úplnej... Já chci... já se jdu na něj podívat. Já jsem koukat na jeho krásu. Ale jako není úplně dobrý, ani není lepší než můj nejlepší. A furt je to secretka. Aspoň do indexu. Jestli tady kouknu, jste už tady nepřidali, nějaký nový? Nepřidali ještě. Škoda. Já se kouknu, jestli tady už nepřidali nějakého nového OG. Magic. Tak se... Aha. A ty kde má zase to? Ach jo. Ty věci se bugujou a já nechci mít tu čepku. Hej, jak to, že ty ji nemáš? Lavaka, je můj! Ne! Hej, můžete mi to nechat, prosím? Všichni, co tady to slyší. Co moje? Je moje! Je moje! Je moje! Ne! Ne! Je moje! A to asi se nestane, ne? Já prostě nejsem v těchto soubojech na kupování jako nejlepší, ale zase mám nejvíc na serveru. Ne, tak nemám. Ne, on to koupil, ne! Je můj! Je můj! Ne, ono si mi odemká bejska. Mám to, zamknutý, dobrý. Mám to, nice. To je super. Já jsem zatím sebral všechny ty brainroty, co tam byly. Já jsem tak mega bohatý.
Nice. Ale... příštímu nechám půjít, nebude lepší než mu. Tady stoupnu. Tak po... Piňata! Počkej. Hej, já to nemůžu pracovat. Auajs! Pracu neměli... Teda ne, tu piňatu, ale mě... Co když to použiju tenhle? Bude to nějak silnější? Ne, vůbec to nefunguje. Potřebuji pálkou. Co v tom asi bude? To budou prachy, ne? Skok! Ne, to nejde. Jo, mám to! Hej! Mně to nic nedalo. Jo! Tak ten beru. Sorry, ale... Au, já mám tu pálku! Já nepoužiju to. Hele, tohle chci já. No tak jak ti to nechám? Nebo... Admin! Tak ten ti nechám. Hej! Nech mě! Ten bude můj, prosím. Nech mi ho. Ha! Počkej, ne, on se tím běžel, ale nesmí. Já tady beru nějaké věci. Co tohle? Jo, to je hezký. Hele, tak já se asi už jdu otevřít ten. Hele, hezký index. Hej, tak tohle jsem fakt nečekal, ale já si jdu otevřít ten admin Lucky Block. Držte mi palce, ať mi tam padne ten 6-7. Pojď 6-7! Los Bombinos. Počkej, já se zamknu bejsku, ne? Jo, to je zadlouháš. Hele, tak tohle se hodí na index. Doporučuju to na index. A já jdu tak zase tady bouchat. Tak tím nám to nebudu dělat, to odhodím jí. Jestli něco dobrýho. Ale mně přijde, že všechno, co já všechno beru. Tom Pirate King, už to není. To je jedno. Něco mu nenechal. Měl bych mu možná něco nechat, ale on to líbí. Jestli tady vezmu tady to. Já mám lízátko. Počkej, co to? Co je tohle? Pistolka! Ne, počkej, mě to nefunguje. Tak. Co to dělá? Teď já to nemám. Jo, mám, aha. Já po něm střelím. Doufám. OK, ale dobrý jako. Jako z normálních... Pojď! La cucaracha to nechci, ale to vezmu. La cucaracha. La cucaracha. La cucaracha. Já nevím, jak to vysvětluju, ale já si možná už jdu otevřít ten Lucky Block. Já jsem se otevřel. A ještě mám jeden nahoře, ne? Nebo jsem neměl z nějakého důvodu čas. Nevím z jakýho. Ale to je jedno. Ne, otevřel, ne? Duk! Já to možná bude, nevím. Jo, počkej, co? Mateo. Extinct Ballerinu mám, ale ne, Mateo nemám ani jednoho. Duš je lepší na rituál, ne? Takže druhá, bugující bloky a všelico. Boleka Ambalabu, já možná ten index udělám. Jestli tady to vezmu, mám to v indexu vez. Tak jestli jo, tak to je mega fail. Já nemám dobrý. Nice. Příště nemám rozbíjet piňátu. Si nic nepadá, jen nějaké ty blbý věci. Pokud budou na vždycky tak jako dobrý. A pokud budou na prd, tak ne. Tak jako, nevím, co udělám. Nevím. Kamo, jest! Tohle mám rád, kamo, jest! Já nevím, proč ta lipka
tam vždycky je. To swing bombomí, no vůbec tak nevypadá. Počkej, kolik má? Jo, 200, aha, já myslím, že třeba ne. To bych vybral, měl bych nejlepšího swinga bombomína. Ale jako doufám, že tam už padne ta blbost. Já víte, jakou myslím, ten nový Braino. Nebo jestli to není jenom nová mutace, já teď jsem právě pod ufem, takže mě to sežere. Já se dokouknu to, kolik to má za sekundu. Kolik to má 1000 za sekundu? Prostě 40 000, kámo. To není skoro nic, to je třeba jako jenom ten normální. Jak se jmenuje? Jo, ten nubák, ten nejhorší Brainotgo. Já nevím, co to je. On má ty chapadla, ne? A ještě má bubblegum. OK, GG. Galaxy mám ho. Ještě počkejte. Galaxy. Já nevím, ale ani ho moc nechci. A má jako dobrou mutaci. Ale ať tam padne něco dobrýho. To je hrozný. Tady jenom nový. Oh, Rostraleritos! GG! Tak to je crazy! Rostraleritos, to musí padnout ještě nějaká mutace, pojďte! Jo! Má to mutaci, nice! Pak ještě nějakou bugovanou mutaci, nebo nějak tak, jak to je. Nebo ještě tamhle ty kočky. Nice, už to jde do basecampu. Bugat. Zase ještě budu hodit a to se do něj podívat, a se do base, že se někdo joinu. Nepadlo tam něco? Jo! Seminy spideriny, pojď ještě mutaci, bubblegum, no to nemůže. Ale něco by to mohlo dobrýho chytnout. Pojď, já se mezi tím ještě kouknu na toho, za toho neminu. Aua, co ti je ale? Jo, chytlo to mutaci. Nebo ne, to byl asi vlastně ten normální. Se tady kouknu? Yes, má to. 2,5 milionů. Počkej, nepřekonal to. Já se tady radši chytnu toho spider. Jo, tak seminy spideriny. A ještě počkej, ne, já jsem propad. Se tady podívám. Jo, 4x tlak. 100 milionů, ne, nepřekonal. Ale tady ty asi nebudu potřebovat. Takže tady ten můžu prodat. Ještě koukám. Tam vlastně nepadá tady něco dobrýho. Jo, něco tam jde. Jo, Karkurkur. Jak se to jmenuje? A má to zase jenom 100 milionů. Pak, ne, to bubblegum vždycky někdo jiný zabere. Což neumožní. Hej, ale to, ne, já jsem chtěla, aby, ne, počkej, to je. Jo, on schytnul Seminy spider. Počkej, budu to moc chytit? Já to nemůžu chytit, tam si první burbaloný luliony. Ne, já jsem chytil burbal! Teda ne burbaloný, Karkurkirkara, já jsem chtěla ještě nějakou mutaci. Tak se kouknu. Jo, secret lucky bylo klidně. Komu? Oh, 1 milion celý. To je jako silný, ale on spawnul tady na. Nebo ne? Jo, secretka, nice. A ještě by tam mohlo jako padnout něco lepšího, jako třeba mutace, tady je tohle typečka. Nebo od samého spideriniho semi. Please. Barva se už. Nevím, co ještě může chytit. Pojď, ne! Losta! Co? Pokud to bude to, co je v tom mechaniku, tak fakt nevím. Jo, aha, to řeklo na mechanik, ne? Co to bylo? Jo, to řeklo na to vlastně. A pokud ne, tak jako budu mega nadšenej, ale. Jak to chodí, Mateo? Jo, dobrý. Pojď bubblegum, chyť bubblegum. Prosím, jo, má bubblegum, tancuju. Bubblegum, yes, mám mega silnýho teď. Má bubblegum. Pak ještě by to chtělo nějakou dobrou mutaci.
On jenom 200 000 za sekundu, já nevím, jestli ho nemám nechat projít, ale já ho koupím asi. Mateo! A tady to už vlastně nepotřebuju ani. Já chci se na něco podívat. Že zkrátlak. Jo, tady je. Ten taky blok bude za dlouho. O, tak to je fakt crazy. Něco dobrýho, ne? Žirafa Celeste to ani nechci vidět. Něco dobrýho, něco dobrýho. Pojďte. Něco to musí padnout, já se jdu pro lízátko, ne, vlastně lízátko už mám. A co to je? To je pálka. Počkej, ne, on zasíná se, já nevidím. Já nevidím jako. Patapim, tralalero, tralala. Br, patapim, tralalero, tralala. Br, patapim, tralalero, tralala. Br. Tralala. Já tancuju. Tralalero, tralala. GG. Hilarila, orcalera. No, señora. To je mega dobrý. Já tady zrovna jde šimpanzím bananí. To je jako super. Ta jsou. Orcalera. Balerina. Taky radero tralala. Br, patapim. Jakože teď půjde br, patapim. Uj, bum. Škoda, že se na něm nedá stát. A Cappuccino Assassinu tu je. Já chci něco dobrýho. A je show. Je show! Hej! A to spawnuje ty nejhorší věci snad. To je? Nějaký disco? To přidává hodně asi. Se ještě podívám. Mám málo místa. Já se tady podívám po něčem blbém. Jako možná obětu tu kočku, ale ještě nevím. Jestli nebudu mít, jestli něco nebudu potřebovat. Teda budu potřebovat, tak to koupím. A chtěl bych toho novýho Brainrota. Tak to stí. Nebo tady teď nepadne něco dobrého, když je tahle věška k tomu písnička, tak jako nevím. Co tancovat? Bude tancovat vlastně i můj... Jo, Brace! Pojď! Au, já se spát! Tak co si vezmem? Ne, já jsem zase mini Spideriny, když je tam důl. Tak. Ještě můžeme vzít víc? Pojď, důl. Ne! Já nemám místo! No, please no. Ještě to nedávej pryč, jo? Já jsem řekl, že jdu dát pryč se mini Spideriny. Ale mám aspoň důl dá. Jo, tam ještě golden důl. To dělají strandu, ne? Mě nechají tady prostě si vzít normálního důla. A jo, dobrý. Jde tu... on je diamond, to beru. A vůbec nechodí. To je taky jedna věc. Počkej, já tady něco potřebuju. Madindindun, vypadáváš ze hry. Yes. Pojď. Důl, zlatý důl, chci důla. Yes. Co, Sigma Girl? Tak já se jdu kouknout na Sigma Girl, až tady toho důla tam dodám. Co tak bude? Hej, můžu tam? Co je Sigma Girl? Jo, takže tohle je jako Sigma Girl.
Frunzo! Turbo 3000. Můj mikrofon mám. Jako i mi líto toho, co jsem minul, ale dost takovou na lágebu. Držte mi palce, jaký tam 6, 7. A možná něco půjdu prodám. Je tam 6, 7! Mimo! Takže jste mi drželi palce, pokud ne, tak nevím, co mám s váma dělat. Ale mám dula. Nice! Je tam 6, 7. Já se jdu tady podívat po něčem, co bych zrušil. Já nemám místa ani nahoře. Jo, aha. Nemám tady něco blbýho. To je fakt nějaká prostě, co mám zrušit, tak já zruším tady tu. Yes. Tak. Jo, aha, to je jen Giraffa Celesta. Ale 6, 7. Nice. Kolik za sekundu? A získali jsme jako něco mnohem lepšího, než co mám. Takže musíte dát určitě odběr. 1 bilion celých 2 stojí a já můj byl za 125 milionů. Takže to je fakt wow. A jdu ničit. Počkej, co když to? Ne, nefunguje. Bing. Já to nějak hodně odpaluju. Bing. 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 A jako tenhle event nový, nějaký ten divný event, nevím jak se jmenuje, tak jsem ho zapomněl. Mexický, tak je fakt dobrý. Pro mě ten Extinct byl lepší, ale ten je také docela dobrý. A mě zajímají ty nový brainy, jo, ty strašně. Sigma Girl, aha. Si děj srandu, ne? Jako Sigma Boy, tak Sigma Girl. To je vymyšlený, ne? Aspoň mi to tak přijde. Tady to blácnu, kde jsme bejské, nakrademe mi brainoty. A 6-7 jdu přenést nahoru. Kdyby se někdo joinul a snažil se mi někdo něco ukrást, tak ať určitě má hrozně malou šanci na ukradení 6-7, takže co je horší. Na mě se prostě jsem víc, takže bude nahoře. Tady je zrovna ten Sigma Boy. No a pojď něco dobrýho, No, Blueberry mi octopusy mi tu okolo tak zmrazil. Fuj. Něco lepšího. Jo, 8x Blackpot. Jo, máme 8x Blackpot, tak tam musí padnout něco dobrýho. Prosím. Nej, free spin. It's raining down. Oh, spin, nice. Zastavím fast spin. Ne. Tak mám byl Alliance Lab. Jo, je tady srazem na to. Počkej, já tady udělám tohle. Ne, oni mě udělali. Jo, tady. Ne, budeš sprayovat. Ale tak by se tam jako mohl spawnout ten Chicletera, nebo jak se jmenuje. A já nic nevidím, ale. Jo, aha, jenom kraby. Madindindun, no, akorát, vypadni, tebe nechci. Ale jako dostal mutaci a teď dává 450 000. Dává bomby. A já něco potřebuju smazat, já asi, a ne, 400 000 jako je dost. Počkej, co dává víc? 400 000 ten Madindindun, nebo tady ten. Jo, tak hodím. Ale já ho možná fakt, ty budeš pryč, já jsem nevím, proč jsem tě kupoval, asi jenom kvůli tyhle mutaci. Yes. Si tady půjdu mnohem lepší bomby. Tak.
takže doufám, že padne. Mýtek jenom a je zlatý. To je smůla. Já si tady počkám. Já nechci tancovat. Štípněme. Ty vypadneš. Já chci jenom já jsem jí dobrý. Pojď, ty kam... Ty blbý patapíme. 6, 7... Krabe, no. Pošli krabe sami. GG. 6, 7... Au, on mě štípnul, já jsem říkal, jak mě štípná, zrovna v tuhle chvíli jsem to nečekal. Bombardio krokodýlo. To je Brainos, gote. Jo, mám na tu prachy, naštěstí teda prachy, ne místo. Jo, něco dějsi, já poslas. Já se tady kouknu, jestli tady nemám něco vymazat. Lucky Block, ne, já ho vymažu. Tak se mi tady něco stalo, no, to neřešte, ale kde je Lucky Block, já potřebuji něco smazat, to je crazy. Kde ho mám? Jo, tady, vypadneš. To je crazy. To je crazy, je můj. Mám ho. Mám ho, jdem se podívat, co tam padne, jestli nějaká bomba. Tak jestli mi tam padne druhý 6-7, tak musíte dát odběr. Ale mohli byste ho dát i tak. Los Bros! To si dělají. Tady to vypadne, tady to vypadne, tady to vypadne. Tady to vypadne, Los Bros, je můj. Je můj. Pojď, Los Bro. To si dělá srandu. On ho dal do mašiny. Já myslel, že jde. No, aspoň nějaký tralero, tralala, no, to si tvůj smyšlený Jo, jde se mi. Jo, tady zabije toho tralera, on ho začlápne. Jo, tak ho nezašláp. Jo, tak on tady všude dává lepky. Jenomže něco práskne, no. Jako to bych na to určitě dal lepky, no. Prostě udělá jenom a nic se nestane. A jde UFO a tady to zajetí. Ale jestli ne. Ale jako dobrý, kolik dává. To je komunka a dává. Já to i přes ty tako a tak nevidím. To si jej zranduje do vody. Jo, pojď, taky. Tako, co to má? No, já jsem vlastně nenechal ty mutace. To je jedno. Come on, jde druhej! Ne, pojď. To si jej srandu, ty půjdeš pryč. Sorry, ale děláš moc málo. Počkej, on to řekl důl. Hej, ty Lucky Blocků, seš mi moc líto, ale důl je zajímavější a silnější. To je crazy, to je napínavý, co mám vzít pryč? Ne. Secretku nebudu dát pryč. Já nevím, tady ten je moc blbej. Ne, los bombino. A tak tady to je napínavý, tady. Ne, už děj mi. Mámo! Tak tu musíte dát odběr. Jo. Tady, on je Blood Moon. Já si tady nakupuju úplný. On se mi ještě usmívá, no, a ještě spadnu, no. Blood Moon. A nevím, co mám smazat. Yes. Ještě věle. Neutíkej mi! Co se tady ještě smějou? Kolik? Co to je? Takže co mi padlo z toho Lucky Blocku? Tak se jen podívat. Takže dejte odběr. Pojď, prosím. Ne!
že mám 6, 7. To je blbý. Tak čau.